Holky, nechci jet na tenhle školní výlet, proč to vůbec vymysleli? Co tím myslíš, učitelka na tom trvá? Puh. Jo, Diano, 2 třídy na stejném místě. Holky, dovedete si to představit? Jsme už dospělí a musíme chodit v párech. Nechápu, proč bylo nutné vzít 2 třídy na ten výlet. Ale Dima má štěstí, nemusí ani na ten výlet kvůli tomu, že si vymyslel dobrou výmluvu. A učitelka mu dovolila zůstat doma. Holky, otevřete dveře, no tak. Kdo tam je? No ty? Nejseš ve škole? Na exkurzi? Diano, ahoj, byla jsem na cestě do školy, lépe řečeno, jela jsem autobusem a pak jsem v okně autobusu viděla, že Dima stojí s nějakou holkou. Ta holka mu dala vizitku a on ji držel úplně u sebe. Víš, Dima nejel na ten výlet, protože šel na rande s tou holkou. No ty, to je jako fakt? Nepochopila jsi to špatně? Diano, myslíš, že neznám tvýho Dýmu? Tak sladce se na ní usmál a přitiskl si úplně tu vizitku blízko k sobě, stejně půjdou na rande. Fajn, na ty, pojď dovnitř. Holky, něco se stalo, na ty, řekni jim to. Ne, Diano, ty. Na ty, viděla mýho Dýmu s nějakou holkou, zatímco byla v buse. A taky se Dýma na ní usmál úplně sladce, to je strašný. A ta holka mu dala nějakou vizitku. Zuzo, slyšíš to? Tak už vím, proč Dima nejede na ten výlet. Aha, vyměnil výlet za randíčko. Vůbec se nedivím. Tak holky, výlet se ruší, půjdeme najít Dýmu. Chci se mu podívat do očí a vidět, s kým tam chodí. Tak, jdu se převlíct. Víte holky, Diana má s Dýmou fakt smůlu. Je mi fakt Diane líto. Dejte mi rtěnku a řasenku, protože jsem neměla čas na make-up, holky. Tady máš řasenku na ty. Rtěnku. Holky, pospěšte si, naseďte do růžového autíčka. Máš takovou smůlu s Dýmou. Tolikrát ti ublížil a stejně si mu odpustila. Holky, je to prostě Dýma. Jo, no, nepřekvapuje mě to. Nasadnem do auta a jedem. Na co čekáte? Držte se za ruce. Nechcete snad k vánočnímu stromečku? Kde je zbytek? Řekla jsem jim, že mají přijít na čas. Prozvoním je. Kde jsi? Řekla jsem, ani nechodíš pozdě. Chceš dostat 5? Halo, Arto, my jsme první, kdo přišli. Dejte Manožce 2 5. Hned sem přijď. No co, jdem na ten výlet? Maroško, co s tebou je? Bude tam vánoční stromeček. O, Patriku, co ti je? Ta exkurze začíná v 8, já jsem zaspal. Zaspal? A proč vypadáš takhle? Okej, tak jdem, rychle. Učitelka už mě prozvonila a hrozila 5. Jo, jdem. Tak tady jsou, kde jste byli? Do dvojic, hned teď. Nebo vám dám špatný známky. A s kým mám stát? Tak do páru, hned teď. Dívka a chlapec. Já nesouhlasím. Klidu. Maruško, budeme se držet za ruce? Rychle, nebo bude řvát. Teď poslouchejte, řeknu vám pravidla. Jestli ukážu tohle, co to znamená? To znamená start. Fajn, nejste tak špatní. A co znamená tohle? To znamená stop. Tak, když ukážu start, tak půjdeme. A když ukážu stop, tak se zastavíme. Je to jasný? Jo, je. A nyní? Start. Neodpustím. Přesně tak, Diano, řekni mu. Sbohem, Dýmo, stejně si tě nezaslouží. Ne, Diano, řekni Dýmovi. Odejdi odsud, už spolu nechodíme. Souhlasím s váma, holky. Řeknu mu to. Musí vědět, co ztratil. Co to je za den, že nejezdí žádný auta? Co to všichni oslavují? A, tady jedno máme. Stop. Policajt vás zastavuje z důvodu silniční kontroly. Ach ne, Julčo, byli jsme zastaveni, co budeme dělat? Diano, máš dokumenty? Ach ne, holky, zapomněla jsem je doma. Diano, všechno nás vyrušuje, nemůžeme Dýmu chytit příčinu. Dobrý den, paní řidičko, šťastný nový rok, kam jedete? Drahý pane policajte, nezdržujte nás, prosím. Jdeme chytit jejího kluka příčinu. Ano, mám takového kluka. Ve zkratce, šli jsme na výlet a mezi tím už šel s jinou na rande. Drahý pane policajte, její kluk je... Zmetek! No vy chudinky, no tak to jeďte, musíte ho přece chytit, jeďte. Hurá!
nechal nás odjet. Děkuju, naschledanou. Diano, to je tak hodný policajt. Fakt hodný. Holky, je hodný, ale trochu divný. Ani se vás nezeptal na dokumenty. Ježiš, já jsem se zapomněl zeptat na jejich papíry, pane bože. Holky, dívejte, maminka s děťátkem. Na ulici je taková zima. Musíme je svíst, Diano. Holky, víte, že nemáte do auta brát cizí lidi. Takhle se k Dýmovi nedostaneme. Ne, holky, myslím, že bychom jí měli svíst. Venku je zima a ještě k tomu má dítě. Fuh, konečně někdo zastavil. Kam jedete? K vánočnímu stromku, abych to ukázala mému děťátku. Diano, jedeme tou cestou. Budeme hledat Dýmu tam. Pospěšte si, musíme najít jejího ženicha. Musíme ho načapat přičinu. Fajn, pospíším si. Jste připraveni? Jedeme. Není nám teplo, není nám zima, jdeme k vánočnímu stromečku. Kdo se bude chovat slušně, může se vyfotit se stromečkem a santou. Stop! Jelikož se mi zamlžely brýle, tak jsem si toho dříve nevšimla. Kde je Zajcová, Julča, Zuza a Naty? Mají to omluvený nebo nesnad? Pojďme k vánočnímu stromečku, nechci tady kvůli ním čekat. Ne, jenom Dýma to má omluvený, holky to nemají omluvený. Oni jenom chybí. A dost, dám jim pětky. A teď stávky stromečku. Diano, dávej pozor, někdo přechází ulici. Ach ne, překážky jsou všude, takhle se nedostanem k Dýmovi. Stop! Děti, můžete přes přechod. Sakra, Diano, to je naše učitelka a naši spolužáci. Sakra, jsem v šoku, jak jsme je mohli dneska potkat. To je zvrácený. Holky, skloňte hlavu, ať nás neviděj. Diano, takhle Dýmu nechytneš přičinu. Jo no, máme tolik překážek. Zuzo, zakryj si hlavu, ať si nás nevšimnou. Tak děti, výborně. Děláte si ze mě srandu? Paní učitelko, víte, proč si děláme srandu? A víte, kdo je v tom autě? Zajcová. Julča. Zuza. A Naty. Co? Zajcevo, to má být banda záškoláků? Paní učitelko, dobrý den. Nemám čas vám vysvětlit, co se stalo. Řeknu vám všechno ve škole. Diana, pospěš si, jinak nepřijdem na čas. Zajcevo, uvidíme se ve škole. Děti, za mnou. Diana bude mít ve škole potíže. Julča, Naty a Zuza taky. Holky, učitelka nás ve škole zabije. Diano, uklidni se, musíme chytnout Dýmu přičinu. Holky, koukejte, tamhle je Dýma. Holky, jdeme už pozdě, je sám. Dýma stojí na zastávce a čeká na bus. Holky, jdeme pozdě, je sám, to rande už skončilo. No v pohodě, holky, ukážu mu rande. Máš pravdu, Diano, musíš si s ním popovídat. A naučit ho lekci. Počkej, Dýmo. Dýmo, Naty nám řekla, že jsi měl rande s nějakou holkou. Jaký bylo? Líbila se ti ta vizitka? Ta holka ti ji dala, aby si volal častěji? Dýmo, jsi zmetek. Víš, Dýmo, chci ti říct, že od dneška už spolu nechodíme. A to na 100%. Víš co, kvůli tobě jsme nestihli ten výlet, zastavil nás policista. Měli jsme hrozně moc problémů jenom kvůli tobě. Tak stačilo, rozcházíme se, Dýmo. Víš, kým se máš hlavně rozejít, Diano? Se svýma kamarádkama, protože ti lžou. Jo, sice jsem potkal holku, ale ta mi dala tenhle dárek. O, slyšela jsi to, Diano? Nějaký dáreček? To je přehnaný. Holky, vy mě furt pomlouváte. Ano, udělala mi dárek, protože jsem ho objednal pro tebe, Diano. Dýmo, no tak, nelži. Neobjednal si pro ní dárek. Holky, přestaňte. Dýmo, ty jsi mi fakt objednal dáreček? Jo, Diano, a jednou vyrostu a vezmu si tě za ženu. Dýmo, nelžeš? Diano, dívej, to jsem já. Dýmo! A toto, to jsi ty. Opravdu, Dýmo? Tohle jsou naše děti, holka a kluk. Dýmo, to je tak sladký, ale já ještě vůbec na manželství nemyslela.
Holky, podívejte, jak je Dima drzej. To není správný slovo. Holky, koukejte, jak mu Diana odpustí. No to je jasný, odpustí mu a zase s ním bude. Diano, líbí se ti ten dárek? Taky jsem si vzal vizitku té holky a objednal jsem ti ten bílý otoman, který si chtěla. Dimo, to je tak sladké, jsi perfektní. Jučo, dívej, tohle jsem já a na ty. Ten větší seš ty. A tam to je Diana. No, jsou měkký a hezký. Holky, nesájte na ten dárek, to je pro Dianu. Holky, přestaňte, dejte mi můj dárek. A ten zbytek taky. Tu máš, vem si Dimo. A sebe. A sebe. Tak Dimo, nasedni do auta, nebudeš tady mrznout. A čekat 100 let na bus. Diana, pro tebe udělám všechno. Dimo, pojď sem, dám ti pusu.